Na to ani nemyslete. Takže nejdřív spustíme gramofon, abychom si poradili s tím škrábanci. Dneska prostě krátce jen stříkneme do umazacího oleje ve spreji, který u vás doma bez pochyby máte, a pak to takhle rozetřeme dokola. On vlastně ty škrábance neodstraní, ale dneska nebude tolik přeskakovat. Ještě to bude chvíli trvat, než se tím a Egí se vším pozerou. Tohle není žádná věda, ale když se tak na vás dívám, pro vás asi ano. Co je to pro boha za puch? Pořád je pocítit zápach po večírcí. Takový je rock'n'rollový pory. Fanoušek surfu Jagger je raději na moři, než by uklízel svůj byt. Teď však zakládá surfařskou školu, takže si chce uspořádat všechny potřebné listy.